Čau, zdravím všechny. Díky, že jste si zapli toto video. Je to jenom informativní nějaké video ohledně vylepšení na traktoru, které tady jsem provedl. Jako první vyměnil jsem serva zatáčení. Měl jsem tam JX, samozřejmě kovové, které měly tak nějakých 48 kg, ale to bylo jenom, když se to živilo na 8,4 V, takže na dvoučlánek baterku. Jelikož já tady mám 3 článek, takže bral jsem to přímo z backu, takže jsem tomu nedával 8 V, ale dával jsem tomu jenom 6. Zaprvé, aby se nehřály trošičku, takhle nějak jsem je chtěl trošku šetřit, ale spíš neměl jsem to jak potom udělat, nebo nechtěl jsem tam dávat další nějaký back, aby prostě byl jenom na ty serva na 8,5 V a podobně. Takže jsem teďka koupil jiné serva, dával jsem to i na svůj Facebook, tak nějak jako ať se někdo vyjádří k tomu, kdo nějaké ty serva z toho má. Nakonec jsem teda koupil z AliExpressu 9eMod serva, jsou to serva, které jsou 60 kg, ale samozřejmě ty serva už nejsou na dvoučlánek, ale už jsou od 10 do 14 V. Mají svůj vlastní vstup, jo, je tam JST červené, do toho jde plus minus a na druhém konektoru, který je klasický servokonektor, tak tam už je jenom minus a signál, který patří potom do přijímače. Problém mi tady v tom jediném nastal, kdy já mám vlastně na dálku vypínatelný centrální back, který tady je od Forsky. Ten mám na dálku přes vysílačku vypínatelný. A tam mi nastal problém, protože on vypíná jakoby tu palubní síť těch 6 V. Mám na to nějaké ještě servo, které točí třeba volantem, mám na tom zvukáč a tady tyhle věci, jo, i světelný modul, ale tehdy to vypínalo vlastně už i ty serva. Tady teďka ne, protože ty serva jsou přímo na baterku. Takže tam jsem řešil, jak to udělat. Nakonec teda přes všechny ty pokusy, které jsem dělal, tak nezbylo nic jiného než klasické relé, které znáte třeba z automobilového průmyslu, jo, takže rozepínací, spínací relé a tím obvodem, vlastně tím 6V, který se vypíná na tu dálku, já vlastně jakoby spínám, rozpínám plus na ty serva. Relé jsem potom umístil do té zadní části toho traktoru, protože tady je trošičku víc místa a vlastně vedu tady jenom 2 kabely, jo, takže jedno plus vede sem a to sepnuté nebo rozepnuté, jakoby ten kabel vede zpátky k těm servům. Takhle jsem vlastně docílil toho, že jakmile ten traktor jakoby vypnu tím přepínačem, tak vlastně nejede nic, jediné co ještě jakoby je pod proudem a co asi jako už řešit nebudu, tak je regulátor. Jo, že ten traktor jakoby umí popojíždět tam a zpátky, ale tam je klidový odběr nějakých 100 mA, což bych vůbec neřešil, jo? Protože jakmile já to vypnu se všechny přijímače, tudíž on nedostává žádný impuls a tím pádem prostě on ani nejede ten traktor, jo? Takže on se dostane do takového nějakého režimu, řekl bych, že možná standby, nevím, jo? Takže tam je to takhle. To je takové vylepšení, jsou to teda brushless serva, to znamená, že tam jsou střídavé motory v tom, nebo bezkartačkové motory, takhle, když to tak řeknu. A jo, je to znát, jsou ty serva, jede to lépe, jsou teda 180 stupňové, ale tím, jak ten traktor je řešený, ten podvozek, co se týká té konstrukce a té mechaniky, tak tam ten rozsah těch sev, kdy oni jezdí, není od třeba minus 100 do plus 100, ale já to mám třeba jenom od minus 30 do plus 30, protože tam je opravdu malá jenom výchylka, se kterou on musí pracovat. A myslím si, že to funguje dobře. Dobře se nastavovaly hlavně ty serva, protože už jsem to trošičku nějak jako vyladil, jak to teda nastavit. Ty serva totiž musí být jako nejdřív nastavit jedno, aby ten traktor jel rovně. Potom to jedno odpojit, zapojit to druhé, udělat to samé vlastně a potom oni ty serva, když se zapojí na jednou, tak nesmí se vlastně jakoby přetahovat. Jo, tam je potom dobré si měřit
odběr, jo, na baterce a tam to vidíte, jestli oni se přetlačují nebo nepřetlačují. Takže měním potom subtrim a podobně. Takže tak. To je asi z té mechaniky, z té největší části, která tady proběhla, ta nějaká změna. Změna taky proběhla v obtiscích, které jsem si udělal nové, s tou novou verzí. Ta se mi trošičku líbí víc, i to označení a takové, takže tady děkuji Model Garage za vytištění a ještě nějakou úpravu tam dělal pro mě klučina těch obtisků, takže moc díky. Dělali jsme to teda na 2x, ať se úplně trefíme do toho rozměru, aby to vypadalo jako pěkně. A jinak asi celkem nic, to je tak asi všechno. Čekají ještě potom změny, čekají ty napínací kola. Ty ještě se musí taky trošičku poladit přímo s Zeman model, ale to už jsme taky domluveni. Ještě vám ukážu, jak to teda funguje. Vysílačku mám teďka zapnutou. Tady mám přepínač, který když je ve vrchní poloze nebo v té prostřední, tak ten model jakoby je vypnutý. Když ji přepnu dolů, vysílačka zavibruje a model se zapne. Mám tady ještě i centrální vypínač, který jsem si bohužel teda dal úplně na pytel místo, jo, moje chyba. Takže teď samozřejmě se to zapne ten model. Ten back se samozřejmě na chvíličku se jakoby zapne a potom se okamžitě vypne, jak on ucítí vlastně ten vypnutý vypínač. Takže teďka i ta serva jsou jako mimo napětí a jakmile já ten přepínač přepnu, tak serva sepnou, udělá si inicializace pomocí majáku a blinkru a teď už vlastně ani nepohnu těma servama, protože oni drží jakoby tu nulovou polohu. Mám tady právě uděláno ještě, jak jsem vám říkal, že tady jedno servo právě na volant, jo, takže mám to ještě udělané i tak, že já tady mám ještě vzadu takové přepínače, když já to vypnu, tak tím jsem vypl jako serva na hlavní řízení a mám tady jenom ten volant, který se teďka hýbe. Kdyby to náhodou chtěl někdo ukázat, tak ať nemusím jakoby zatáčet s celým traktorem, takže se to dá takhle. Jo, když zase samozřejmě ten přepínač zapnu, tak víte, že už se hýbe celý ten traktor. Takže to asi tak jako všechno s těma úpravama nějakýma. Kdyby náhodou někdo chtěl nějaké informace o tom, nebo se cokoliv zeptat ohledně té elektroniky, jak to je udělané, jak je to napojené, co tam je použité a podobně, klidně pište do komentářů pod video nebo kamkoliv. Nebo mě najdete na Facebooku, prostě kamkoliv budete chtít. Díky, že jste se dívali a u nějakého dalšího videa, kdy budeme zase nějakým způsobem vylepšovat traktor, se budu těšit. Mějte se, hezký den a čau.